Ahoj děti. Na straně nadepsané hvězdička 3 pokračujeme druhým cvičením. Prosím, přečtěte zadání. Výborně, to vám šlo dobře. Říkej a přečti. Řekněte mi, prosím, co je na tomto obrázku? Tulipán. Slovo tulipán rozdělte na slabiky. A přečtěte mi tu první slabiku. Tu, jako tu li, pán. Další obrázek. Rozdělte na slabiky. A přečtěte tu první slabiku. Je jako ježek. Další obrázek. Rozdělit na slabiky. A první slabika. NU, jako nula. Další obrázek. Slabiky a první. Už to děláte automaticky. VA, jako vařečka. VA. Tady, co to je za kočičku? Juž je žádná kočička, ale... Aha, takže na slabiky a první slabika. TY, jako tygr. A poslední slabiky, první slabika, jo, jako jogurt. Takže ještě jednou si pořádku přečteme ty slabiky, tu, nu, ty, je, va, jo že jsme si připomněli slabiky které budeme ještě dále důkladněji procvičovat v následujícím cvičení